Takže rádi vás vítám, jak už jsem říkal, v sedmém díle normální let's play s modama. U tady toho nového dílu, Technic Packu, myslím, že jsem přidal mod, novej, jmenuje se Tomcraft, jestli to říkám dobře. A já už jsem tady nehrál takovou dobu, už se nepamatuju, co tady ještě mám. Takže přišel jsem na to, jak to tady dodělat, ono teď prší, tomu se to hrozně laguje. Takhle se to dělat nemůže. Musím to tady dát takhle dole. Teď jak? No, to jsem nedomyslel. Nahoru, nahoru, vylez nahoru. No, vyleď. Tady by to teď mělo nějakou hlínu, nebo aspoň něco takového podobného hlíně. A nebo ani ne. Stačí tohle. Tak, hotovo. Tak nic. Já myslím, že to už bude fungovat, ale to furt nefunguje, jak to? Nebo už asi vím. Tak, teď by to mělo fungovat. No, bezvadný, takže si jenom dveře. Ach jo. A nebo já to vyřeším jednoduše, rozkoupu jedny dveře. A sem dám vlnu. Kde mám vlnu? Nemám vlnu? Já nemám vlnu. To něco zjímalo, kde... Ježiš, já tady toho mám, já jsem tady takovou hrubu nebyl, že už ani nevím. Tak, zastavím, tak. No a už to funguje normálně. Zadělám. Otevřu alchymistický balík. A všechno si sem vyházím, protože to teď nepotřebuju. Tak hotovo. Zapomněl, že to jsou železné dveře. Já je zapínám rukou. A já jsem se vlastně tady jenom dělal postavit tady ten bazén, tady se dá rozsvícovat. A skočím si, no když vlastně pro bych se měl mít, když už pořád jenom prší. Takže zase na svý zapršen mapě. Na želvička, super. A kolik je vůbec hodin? No tak hrozně prší, že už ani nevím. Ale právě to, že už se začíná smívat. No jasně, už se začíná smívat, ale už to začíná fialový. Wow, bouřka tady je dokonce. To se to... tak. No tak ještě jednou, prosím, já chci ještě vidět bouřku. Ještě někam střel. No. Takovou dobu už jsem bouřku neviděl, já už chci vidět zase znova. Prosím, já chci vidět ještě jednou ten blesk. No tak. Oh, zajímavé. Doufám, že jsem naměl barák. Ne, vlastně ten mám tamhle. Střel na můj barák, když je nějaká zábava aspoň. Střel tam, no tak. Bože. Bože, ty co ovládáš ty blesky, střel do toho baráku. No. Oh. To je zajímavé, ty blesky bych mohl pozorovat celý den. No tak, blesku, trv do mě. Trv do mě, trv do mě, trv se. Já nemám nanobrnění, sakra. No nevadí, tak jsem bez nanobrnění. Ještě. No tak, já si ještě jeden blesk. Oh. Takový kousek ode mě. To je docela nebezpečný, tam se naspounili. Oh, tam nahoří strom. What the fuck, ještě to střelí. Co to je toto? Oh. Teď to šlehá ty blesky hrozně vysokou kadencí. No už ne. Teda kadencí, frekvencí. No a najednou to přestalo. Ještě... Já už jsem blesky neviděl takovou dobu, tak je si aspoň vidět, oni jsou takový zajímavý. A teď jsem se fakt lekl, jak to takhle střelilo. Naštěstí tedy jenom postela krafťák. Ale co mé vila? A ono vlastně prší, a to ani nějak nevadí. Ještě, střílej, blesku. Nejhorší to znamená, když lítej blesky a prší. Teda neprší. Protože když lítej blesky a neprší, tak blesk někam střelí a zapálí to. Tady už to začíná tmavnout, takže já si myslím, že už je noc a ono ještě není. Teprve teď to tmavne.
Bouřko, už asi přestal. A nemám žádné šípy. A kam jako zmizely tam ty stvůry? No tak... Vlastně objevil se štíři. Další štíři, že kolik vás tady je. Je něco pode mnou? Asi ne. Ach jo, škoda, už asi nic není. Už dobouřilo, tak já jdu se spát. Takže já teďka se asi přeskočím, než bude den, takže zatím zdar. Tak a my už se hroznou rychlostí blížíme ke dni, no, 01 den. Fuj, já slyším myš. Ona určitě se po... No, kolik vás tam... Ježiš, to si děláte srdce mě... To jsem jako tady nahoře, jako nějaký vězení, uvězněný myšima. Myšma. Myšmaš. A neměl jsem náhodou u sebe nějaký nano saber. Tak nic. A zastřelím. A nechci spát. Nebo travu furt, já chci být zhůru. Tak zastřelím tebe. Blbá myš. A ještě tebe. Neutíkej, neutíkej. Já tě jenom zastřelím. Tak. No jasně se uhni, ne. Počkej, počkej, počkej. Neutíkej. Já si netrefil, jak je to možný. Tak, hodná, díky. Au. Myslím si, možná měl něco vzít na sebe. Čus, jak se máš? Jsi zelený, co? Když ty máš děsný oči, tě zabiju. A ten jetpack asi nebude stačit, já už to vidím. Ten už mi moc dlouho nevydrží, tam už ani nedoletím domů. Protože v domě teď budeme dělat asi hodně věcí, protože tam možná věci. A co budeme dělat? Už jsem to říkal v 7. díle. V 7. díle Let's Play s modama. Že ne, to jsem říkal vlastně v 6. Že až budu mít 10 odběratelů, tak budu pokračovat. A natočím atomovou elektrárnu. Ale ono to dokonce šlo ještě dál a už jich mám 11. Takže za to vám děkuju a já si teď budu postavit tu atomovou elektrárnu. Tady ten 19. díl bude vlastně jenom jako příprava na stavbu. Protože přece jenom je to hrozně náročný a nebude na to stačit jeden díl. Já se teď podívám přes tu menu items, zase na recepty nejde hackovat. Můžu si na to klikat jak chci a prostě to nepůjde. Takže si podívám na... Co to je? Recipe mod, tak nejde přepnout, no to je jedno. Dopředu, tady co to je? Tom, já jsem to vlastně přidal teď ten mod. Mám tady nějaký ingustový... Ono se zasekla, zavři se. Nebo tak otevřená, něco do tebe vlítne a vykrade to. Blbá truhla, nic si neumí zavřít. A já už jsem tady tak dlouho nehrál, že už se ani nepamatuju, kde to všechno mám. Vlastně na ty alloy furnace. Tady jsou bloky a tady jsou ostatní. Proto není u sebe a proto není u sebe? No to je jedno. Já mám slime bally. Kde jsi mi vzal slime bally? Já o tom ani nevím, kde tady byl nějaký slime. Nebo slizone. No to je jedno. No slizone mě teď nezajímá. Jo, to je vlastně série těch medů, co tady jsou. Já už jsem to úplně zapomněl, jak tady nehraju. 28 žebříků, proč to máš tolik, když to ani nepoužívám? Nemám, takže bohužel nemám ingustový vak ze schobotnice. Tohle žádná zvona neplave, by se mi docela hodila, protože do těch knížek potom jde psát. A jelikož já už se hrozně těším na 1.2.7, tak i když vlastně to ani nebudu moc používat, tak už jsem si prostě tady aktivoval mod na knížky, který budete moc přidávat. Takže na atomu elektrárnu budeme potřebovat tady ten reinforced glass, tady ty advanced alloy a sklo a reinforced stone, zase stone a advanced alloy. Ještě něco budeme potřebovat, vlastně ty chladící blbosti. Tady to coolant kel, ne, to je nic jiného, to není coolant kel. Kde je coolant kill? Tady ty budeme taky potřebovat ty dveře, ty se díry z toho stonu. A tady to,
To budeme všechno potřebovat, hrozně nutně. A tady to coolant kel, to má vlastně zabrání, to má vlastně chladit. Pak integrovaný reaktorové, nějaká integrovaná reaktorová deska. Z toho se to taky staví a myslím, že by to měl utáhnout pak víc. A integrovaný tepelný dispenser, co to je? Asi jako, že by to mělo snižovat tu teplotu. Protože ono se to samozřejmě hrozně rychle přehřeje. A právě proto budu potřebovat taky nějaký sníh, led a td. Tady mám led. A já se ještě hodím do kompresoru, tady ty sněhové koule. Protože budu potřebovat. To je rychlost. Normálním singlu, jak teď hraju s těma modem, tam jsem to tolik hodil, tady to kvadle rychlost, to se mi tak hrozně líbí. A co teď? To nevím, co teď budeme dělat. Jak se dělá ta atomová elektrárna? On je tam nějaký reaktor a pak ještě něco. Reaktor, tady. Nukleární reaktor. Wow, ten je teda složitý. Generátor, ten seženu snadno. To není nějak těžký. Tady ty advanced alloy, ty myslím, že nějaký mám asi 4. Teda 6, těch mám. Potom tady ty 20 obvod, ten je snadnej. A reaktor, tady to budeme potřebovat 5. Ale tady to jenom jedno. Takže je hrozně nákladný. Aha. Jsem pošla si, že to bude hrozně snadné, ono to je hrozně nákladné. Tak to je omyl a fail zároveň. Obvody ještě nějaký mám. A gumu, teda tady ty obvody. Já teď nevím, kam to všechno mám vyházet, a to všechno vyházím sem. Tak nic z toho nepotřebuju. Zbohem všechny věci. Teď vás nechci. Tak, vezmu si tohle. Cín, gumu, nějakou další gumu. Led teď nepotřebuju, ale led určitě, teda k sněhový koule určitě budu potřebovat. Tak, a to je rychlost tohle. Luminátor, to se asi nejde vykraftit ani. Tak ještě potřebuju další led. Díky. Čím víc ledu, tím je to lepší, protože led přece jenom taky může chladit. Můžu se tam dát i kyblíky s vodou, ale led je stakovatelný. Takže chladí líp a vydrží líp. A díl hlavně. Co to je? Luminátor? No, to je jedno. Tak stejně stavět nebudu. Já se mám což jenom v tom alchymetickém balíčku. Otevřu a sklo si vezmu všechno. Naštěstí ho mám přebytek. A ty advanced aloje mám kde? Oni zase někam zmizeli. Tyk jsem jich tady měl 6, myslím. Nemám v tady tom balíku alchymistickým. Taky nikde nevidím. Tady všechny jenom mizí. To určitě nějaký enderman furt krade. Ze zloději. Takže já se budu muset rozmacerátorovat. To bylo 7. Rozmacerátorovat nějaký cín. To je rychlost tohle. Kolik budu potřebovat? To mi mělo stačit. A proti tomu budu potřebovat zase 32 tady těch mědí. Tady to. Tak. A teď budeme tak nudně čekat, než se to všechno předělá. Rychle. No to je jedno, to už mě nebaví. Mezi tím se budu něco craftit. To je nějaký solární panel, to je zajímavý. HV Solar Array, to by asi mohlo dávat víc energie, to je zajímavý. Co se tohle interdukční pec? Teda torč? No to je jedno.
Já si teď udělám tady ty... takhle, myslím, že si to nějak dělá ten bronz. Jo, je z toho bronz. Ještě potřebuji víc bronzu. Čím víc bronzu, tím je to lepší. Hotovo, rozmaceraturovano. Tak, víc nemám. Se nám vypálit. Jsem fakt chytrý. No to možná měl nejdřív všechno propočítat. Vypáleno, bronz mám. Musím taky vypálit. Takže nějaký mám asi ne bronz. Mám tady bronz. Pak budu ještě potřebovat tady ten vylepšený iron. Cín a tady ten bronz. To je všechno, co budu potřebovat. Takže, jak se to dělá? Kde to je? A někde to přece musí být, ne, nech jsem tady někde viděl. Jak se to vyrábí? No tak. Jak to, že to tady není tady? A já to mám hned tady. A on, tak se vypnu a budu craftit. Takhle, potom, ne, ten měď, to asi není. A bronz. Co nejvíc jich potřebuju. 10, no, to asi nebude stačit. Podle mě to absolutně nebude stačit. Já to odnešu do kompresoru. A je to Advanced Alloy. Je to vlastně taková přídavná slitina, která má vylepšovat, no vlastně to je taková něco pevného, hodně pevného. Takže já se podívám, co na to atomovou elektrárnu bude potřebovat. Tady si to takhle nechám a je to. Nejdřív budu potřebovat reaktor. Machine block, ten je v pohodě. Ale já budu potřebovat nejvíc, víc, no tak to asi nemám iron. Já to můžu vidět ještě jeden. Tak, to se vypeče hned. A já se jdu mezi tím udělat nějaký ty machine block boxy, nebo jsou to boxy. Teď nevím. No, jeden mi chybí. Tak vypáleno, to je rychlost tohle. Na rozdíl od normálního singlu s moudama, kde to hrozně dlouho trvá. Tak 6. No, já ještě udělám jedno. Nebo ne jedno, ale... A teď tohle 6, budu potřebovat tak ještě 2. Hotovo. Super, ještě tady stalo, udělám další machine block. Tak základ na reaktor máme, machine block, všechno sem. Bude potřebovat 7. Advanced aloje, ups, těch nemám dost. 3, 3, 2, bezva. Teď, když to tak nějak vezmu, nějak líp, tak potřebuji hodně moc. 7. Takže tady budu poslat 4. 4 to je 8. Tady 5 a 5. To je 18 a 20 alojů. Už se musím nespavnit. A já se tady zavřu. Tak nic, a tady nemám ani dveře. Takže pak se ještě budu muset určitě udělat nějaké další věci. Jsou tam ještě bez želvy? Jsou naštěstí. Aspoň něčím se tady můžu potěšit. Ty oni jsou nějaký velký, ne? Oni rostou. Takový mega obří želvy. Co tady je? Tohle. Tady se ten miner něco našel. Fule, takový velký želvy. Jsou už nějaký želvy sluníne, tohle. Takový obří. Halina sem, myslím, jo, je sem. Takže 1800, teda 1800, ježiš, se jenom přidávám. 18 a 20 alojů. Já se půjdu potřebovat, že tak ještě 30. Tedy 30 a 20 alojů, to je kolik tady toho? Všechno. Já tam hodím asi všechno, ne. 30 a 20 alojů. Jo, 30 jsem říkal. Fakt jsem říkal 30, asi jo. Budu potřebovat 20 alojů, což je hrozně množství. Hrozně extrémně obří množství. Prostě extrémně hrozně velké množství a 20 alojů.
Na jeden blbej advanced alloy budu potřebovat. Kolik je tam? Hodně. Já si radši připálím ještě jeden stack. A do maceratoru hodím upgradey. Z kompresoru nějaký vyjmu. A hodím sem nějakou měď. Tak ještě. Není energie bez vat. Může fungovat jenom jeden stroj, bez dva. Takže já to asi stopnu a vrátím se, až budu mít zase dost materiálu. Takže teď mi ty chci pavo, takže takže dali jsem se zpátky a bylo to hrozný. Musel jsem tady přežít celou noc a tu materiál, prostě musel jsem rozdrtit celý tolik staků toho kupru. A aby jsem z toho měl tady to. Tak, tolik bronzu. No to asi nejde, já prostě nesnáším tady to. Nevím, proč mi to takhle nejde, ale je to děsný. Tak, udělám si to takhle, takhle to jde rovnou. A mnohem líp. Tak, vyšlo mi to přesně na dva staky bronzu. Tady vlastně už jenom bronz přibývá, to skáče za idiota. Odpál. Jdi někam, tady neotravuj, blbej pavouk zase. To se to vypluje, ale rychle. Ještě. Tak a další stak. A teď. Takhle. Dolů nebyl cín. Ale jo, dolů byl cín. A takhle bronz. Ups. Tak to jsem neodhad. Já to udělal moc. Až hodně moc. No nevadí, zásoby se vždycky hodí. Ups, to jsem asi přehnal. Trochu jsem to přehnal. A vůbec ne nějak hodně. To je nějak hodně, ne, tedy těch materiálů. Tak. Stack advanced alloyů. Něco, o čem se mi vždycky zdálo. Ale takový rapidní množství. Bože, jsem ani nechtěl vycraftit toho tolik. No, teď nemám žádnou měď. Ale ještě nějaká tady přece jenom je. Cídnu, že na mizině, železo na mizině. Si to aspoň vypeču. Kompresor. To je doba. Tam hodím ty upgradey. Tak, už to jede rychle. A já se vrátím, až to budu mít činobito. Vytintovan. Takže já myslím, že se tam zatím loučím a až budu mít plnou advanced alloyů, tak zase zdar. Takže už by to asi mělo být. Tak je to všin udělan. Mám tolik advanced alloyů, že se mi ani to nemůže zdát. Ještě potřebuji vypálit kabel. Na normální kamen. Nebo taky na nekobl kamen. Ale to budu asi dělat hodně dlouho, tu přípravu. Tak, a co jde s advanced alloyama dělat? Hodně věcí. Musím vám říct, že hodně věcí. Jednak se to udělat nezničitelný kameny. Oni nejsou sice nezničitelný, ale odolný jsou až. Takže to by se měl advanced alloye. Prostě obranu a tak. Takže ještě budu potřebovat ty integrované a taky advanced alloye, bez dva. Takže přece jenom možná s tím advanced alloyem udělat ani nějak moc. Mám jich asi dostatek. Tady ten reaktor. Takže lidi, já se teď omlouvám, tady byla Segra a hodně dlouho otravovala. A já si tady právě teď dělám ty vylepšený obvody. Tamhle si můžete vidět za oknem vpravo. A tady se vlastně teď kraftím ten vylepšený kabel. A dělám si ještě jeden obvod a je to hotovo.
9 oborů, teď budu potřebovat, ale ten blbej pavou, on tady porazí tím foknem, je tady udělal, aby to trochu vypadalo, uraniový bloky. Vypadá docela zajímavě. I když já už tady nějaký uran mám. Tady jsem si vyrobil alchymistickou čestku, už jsem ji ukazoval, když jsem si vyrobil tady ten alchymistický váček, balíček, tak tady jsou vlastně tady ty integrovaný reaktorový platy prostě. Teď budu potřebovat asi 28 nebo kolik jich tam bylo, 7 machine bloků, 56 avancet alejů a jeden generátor. Glowstone, tady mám glowstone. Já se potřebuji tady to vytunit. Jak? Takhle obvod, potom myslím, že takhle byl ten napis. O, to nebude stačit. Já si, že to nebude stačit jako vždycky. Vždycky jenom trochu mi to a nestačí to, jasně. Mám ještě nějaký. Ne. Tady naštěstí nějaký redstone, ještě jsem vyhrabal. Tak a ještě jeden a je to hotovo. A ještě si nemůžeme samozřejmě bohužel pustit do výroby. Teď se podívám do toho items, jak jsme na tom s výrobou. Nukleární reaktor, tady můžete vidět, tak už mi hrozně ubývá železo, cín a všechno ostatní blbosti. Nukleární reaktor. Tady to už myslím, že mám úplně... Tak nic. Coolant Kelly. Chci jich 7, takže budu potřebovat 14 coolant Kelly. Jak se ještě dělá ta coolant Kelly? Myslím, že to bylo něco kyblík. Tady ještě nějaký set ještě je, že to tady je za stvůru. To je ten štír. Já jsem si schválně vypnul zvuk, protože hrozně pršilo a nechtěl přestat. A kde mám všechny kyblíky? Kam jako všechny kyblíky zmizely, jako i toto ani... Tady ještě nějaký naštěstí. Já mám dva obody u sebe, no to je jedno. Rád si něco kraftím. Takže... Všechno si tady vezmu a... Kolik to budu potřebovat, ještě nějaký tady ten kyblík, super mám kyblík. Waterkill bude potřebovat 16. A ještě další budu potřebovat. Já už mám asi killy. Ach jo, tady to je hrozně s tím materiálem. Tak další killy už mám a kolik je budu potřebovat? Ještě dva mi zbývají. Ještě nějaký vezmu killy. A já si udělám ještě víc. Protože přece jenom coolant kel budu potřebovat hodně. Já si ještě naberu jednu várku. Protože coolant kel taky dokáže chladit. Takže užitečná věc. Ostatně všechno, z čeho se ten reaktor vyrábí, mu to ukážu tady. Tak machine bloke, to je zase jasný. Advanced ality, to mají si držet pohromadě, aby to neruplo. A tady to je vlastně chlazení. Všechno tady to má chladit. Tady to taky. Tady vlastně tady chladí ty reaktory. A já už to myslím, že mám dokonce úplně všechno. Kam se to dává? Extraktor, ne? Že je to extraktor? Už to něco dělá? Tady se vezmu upgradey a hodíme sem. Ne, sem. Tak, coolant kill, super. A on se nedá stakovat, super. Tak se mi to fakt líbí. Se potřebuji už někam odložit ten bordel všichen. Kolik těch coolant killů vůbec potřebu, to je jedno. Tady to budu určitě potřebovat coolant killy taky. Led. Obvody. Tady do té speciální česky si dám úplně všechno, co budu potřebovat na... Fuj, empty killy, nechci, ble. Všechno, co budu potřebovat na crafting, na crafting, prostě na tyto. A glowstone. Ty to je docela blbý, že to takhle nejde stakovat. A až to dodělám, budu mít úplně všechno na stavbu atomové elektrárny, kterou si postavíme v dalším díle. Teď si vlastně tenhle takový kraftící díl, vlastně takový připravovací, kde se vlastně připravím, než budu stavět. Takže, co budu potřebovat nejdřív? Nejdřív budu potřebovat tady ten reaktor 7x. Takže machine block, advanced alloy 28x. Na teda si vezmu úplně všechno.
meshing bloky. A fuj, ježiš, tady toho potřebuju. To je náklad na matruš. Ještě určitě nějaký tady ty blbosti. Tak, a jde se craftit. Rozdělím to všechno. Tak, meshing bloky. A teď jak? Udělal jsem si... Neudělal. Já teď budu totiž hrozně potřebovat tady ty blbosti. Jak se to jmenuje? Jak se to jmenuje? No tak, jak se to jmenuje? O ty reaktory. Ne, tady ty. Integrovaný blbost. Integrovaná blbost. Takhle, copper. Nedám měť, já pořád říkám copper, když on to copper. Já nevím, jak se tomu říká. Sedmkrát, sedmkrát mám. Mám 14krát. Jsem si to už taky připravil. Tady to je v pohodě, to potřebuje jenom 7. Takže se to pustí do craftingu. Tady už to mám vlastně všechno připraven, ale ještě nemám tady to. Takhle měď. Tady takhle tohle. A kulantkely. Ježiš, to je nákladný. Proč to nejde stakovat? Tak, první kulantkel. Teda tady ta tepelná blbost. Ne, to dělám obráceně. Takhle to má být. Takhle. Takhle. Takhle ještě potřebuju jeden. Teda vlastně dva. Ne, sem do craftingu. Sem. Ne, zase to dělám blbě takhle. Tak, si jenom tady těch blbostí. To si budu všechno házet takhle sem a reaktor, první máme reaktor, to je úžasný, máme první reaktor, co jsem kdy vyrobil. Doufám, že mi ten reaktor nevybouchne. To se mi... O, co to? What the f? Já to podcenil. Udělal jsem jich moc málo. Bezva. Jak se to vyrábí tady ty blbosti? Advanced Alloy, kde to je všechno? To je tady, aha. Takže se budu potřebovat jenom dva. To všechno takhle nahážu. Kolik jich mám? 28, to je ještě docela dobrý. A teď jako co? Teď ten ještě mám jeden teplný tady tu blbost. Já tady budu potřebovat ještě dva tady ty blbiny. Ne pluginy, neříkal jsem pluginy, říkal jsem blbiny. Tady. Takhle. Tak ještě jen... Tak nic. Bude těch blbin potřebovat nejvíc, víc, ještě dvě. Tak a poslední reaktor. A teď budeme dělat tohle. A já už to vlastně můžu udělat rovnou. Tak aspoň něco mi vyšlo. A jde se vrátit pořádný atomový reaktor. A je z toho reaktor nukleární zkázy všechno možný. Fuj, co tady je za stvůru, odpadni. Vypadni někam, ne, tady nechci. Tady to je bednička atomové zkázy, která mi zničí celý barák. Takže ji postavím někde úplně jinde. Já budu pořád ještě jedno MF. Transformátor, ne, to nebudu potřeba všechno, fuj, nechci ani jednu z toho. Takže reaktor už máme, ty reaktory speciální mám taky. A teď se ještě vyrobím poslední věc, kterou budu potřebovat. Ta věc slouží tomu, že to vytváří hrozně silný, zesílený blbosti. Takhle kamen. A obalím to kolem toho. A je z toho... Reinforced stone. Tak, super, ještě tady ty speciální dveře, které jsou hrozně vodolný a blbě se ničí diamantovým krupáčem. Krupáčem, a říká krupáč. A budu pořádat tady to sklo. Takhle se rozdělí a doprostřed reinforced glass. To je taky hrozně vodolný sklo. Děsně blbě se ničí, je děsně odolný a přežije výbuch atomové elektrárny. A ještě tady jedna věc, kterou budeme dělat, teda v
co to? To byl creeper, nebo co to je bouchou dělat? A to je všechno, co to vezva. Vrták, vrták, kam jsem měl vrták? Tady. A teď vám vlastně ukážu, jak dlouho se to ničí. Takhle těžím, těžím. Něco jako rukou kamen. Ale dostal jsem ho zpátky. A budu potřebovat ještě ten vylepšený iron a to si udělám co? To nikdo neví co, kabely. To by mohlo stačit. I když ono to tak bude hrozný, ono to bude takový hrozný ztráty, že to ani prostě nevím. Takhle. Čtyřikrát obalen budu potřebovat. Oh, fuj, to nechci, až to ještě obalen. To ještě obalenější. Dvakrát obalené, jednou obalené. Není guma. Tak jo, a teď to tak, hotovo. Konečně, všechny jsem si obalil. Takový matroš. A tady ten krásný kabel, to je úžasný. Ten by měl utanout spousta euček, ale má ztrátu jednu EU na blok. Takže reinforced stone, reinforced glass. Teď ty dveře speciálně vytuněn. Jsou tak vytuněn, že by měl oddat i výbuchu atomové bomby, to už jsem říkal. Nebo neříkal, to je jedno. Páčku si jednu udělám, budu potřebovat. Na tyhle si dveře. Tak, ten vytuněný kabel a ještě jednu si udělám a to bude co? To nevím. Tady si vytuním, teda nevytuním, udělám. Spousta tady těch kabelů, ty budu určitě potřebovat. Buď teď nebo v budoucnu. A na co to napojím? Na mass fabrikátor. Opravdu úžasný stroj, který z ničeho, no vlastně z energie vyrobí blbost, teda se nazývá U-Mater. Tady jenom ta blbost, když máte 9, vytvoříte jeden dia. Skvělá možnost, jak rozmnožit vaše dia. Tady, jak se to vyrábí, masfabrikátor. Je to hrozně nenákladný na materiál, ale spíš náklad na energii. A to děsí. Takže, teď ten masfabrikátor, ten si asi postavím offscreen. Protože on je docela nákladný. A nebo ne, já se ho postavím teď. Ne, fuj, to nechci. Masfabrikátor na to tu bude napojený, on bude na to napojený a prostě bude dělat pořád tu motu. To pak budu vycucávat trubkama z toho, z Bulletcraftu a spát to do truhel. Zní to šíleně? Není to šílený, je to pravda. Takhle to přesně bude fungovat. Machine block. Ach jo, zase nějaké ty věci musím dělat. Takže to udělám offscreen, už to fakt nebaví. Skáču si tedy po travičce. A další nic. A co teď? Žádnou zásobárnu energie nebudu potřebovat. Protože ten mass fabrikátor žere jakýkoliv množství energie. Klidně utáhne i 2000 EUček. Doufám. Jak už jsou velký ty želvy. Když tak hezky rostou. Tyhle. No. To si už asi na hlavu nedám. Ale zkusím to. Já si jim můžu dát na hlavu. No tak to teda jako, že mě je taková obří želva, která je větší než já, mnohonásobně. A já ji mám prostě na hlavě. Tak to jako absolutně nechápu. Ale to je jedno, já ji vyhodím zpátky, spadni. No a teď uměte, já si tady potřebuji vykopat ten plot. A co sem lezeš, ježíš? Nemají místo, chudáci. A podpal už někam, tak. Si vezmu plot. Díky za plot. Víc od vás nechci. Furt je něco spadlo, ježíš. Furt něco musí padat, tak nějaký idioti. Proč to dělám vůbec zase takhle? Když můžu, takhle je to nejlepší. Tak, mám spousta těch blbostí. Gumu vyhážu, fuj, ble, hnus. A tady z těch koprkabelů, proč jsem se dělal? No to je jedno. Se pojďme, jak už dlouho nahrávám. 39 minut, takže já si do dalšího dílu
udělám to, tamto, tamto blbost, masfabrikátor. A pak v dalším díle se můžete těšit na to, že budu konečně stavět atomovou elektrárnu. Tak, už jsem se hezky nažral. Fuj, vyhodím tohle z toho. A ještě bych se možná mohl udělat tady ten HV transformátor, který vlastně by měl ještě MV, takže machine block a nějaký ty kabely. Machine block, asi nemám tady ty blbosti. Mám, naštěstí mám. Diáč. Tady nějaký diáč není. Tak plác, mám z toho energetický krystal, plác, a co to plácám? Hop. Jež, to nejsou upgradey. No co, aspoň je to rychlejší, než bych tam ty upgradey dával. Tak, naházím, hop, tak hotovo. Takhle, transformátor, krystal, tady tu blbost, a takhle až to HV transformátor. Ten by to měl, já se ještě půjdem, a tady mám všechno zapojený. Vylezu na střechu. To něco bude, ne? Fuj! Co to tady je za zrůdy zase? Tady mám svůj nanosaber. Nemám, jasně. Tady, nanosaber. Pojď ke mně, nanosaber. Já s tvojí pomocí zabiju ty stvůry, co tam jsou nahoře. Kde jste? Halo, tady, pojď. Tak, je po tobě. Díky. Tady ještě nějaký creeper, to jsem si jako fakt... Co tady furt je, ježi. Teď ten pavouk už je tady takovou dobu, ten už je tady asi dvě noci. Tak už tady nebude ani jednu noc. Tady ten transformátor, tady vlastně jde ta energie. Aha, jsem nevěděl. A já si teda ještě asi udělám ten masfabrikátor, protože mám ještě nějaký čas. Potřebuji uhlí, kde mám uhlí, tady z půstaku. Hop, dělej, jdu spát. Tak už se to udělal, ještě ne, jdu spát ještě. Tak už se to udělal, hodně už to udělal. Blbiny. A z toho jsou tady ty blbiny. A ty si dej kam do kompresoru. Tam se nejsou upgradey, kam je ty upgradey pořád mizí. Tady, aha. Vidím sem. Ne, sem. Tak. A mám ještě nějaký bronz? Doufám, že jo. Jo, mám bronz. Ale nemám ten vylepšený iron, bezva. Kolik budu potřebovat? 6? Jo, 6. Tak asi nejsou upgradey tady. Ach jo, jak to máš nás tady. Sem takhle. Tak dělej, tak hotovo. 6. Ještě cín. Cín. Bronz. Železo. A to udělám ještě jednou. Železo. Bronz. Cín. A to hodím do kompresoru. Kde samozřejmě zase není žádný upgrade. A proč to pořád dáváš sem, to chci. Tak díky. A ještě jsem zapomněl. Kolik je tam těch? Aha, 2. Budu dělat dlouho. Takhle. Půlka a ještě jeden, tak hotovo. Potřebuju další upgradey. Sem. Házím a je to hotovo. Konečně. Machine bloky si z toho nějaký udělám. Hotovo machine bloky a tady ještě tohle co si hodím a už to mám advanced machine block, fuj. Proč tomu říkám fuj, když mi to teď má pomoct. Fuk, to je úplně jedno. To nemám vlastně zase u sebe. Podpora říkám, že jsem mám u sebe. To zlata mám tolik, to jsem ani zlatý nikdy neviděl.
když chodím po té vlně, proč když chodím po tom kabelu, to zní jako když chodím po vlně. To je fuk. My teď, tím se teď nebudeme zaobírat. A mám tady Advanced Machine Block, ble, fuj, Lapotron Crystal, ten se dělá se jak. Už zase se potřebuje na všechno ty obvody blbý, fuj. Kočka tady mňouká. Tak díky. Kolik potřebuju? Takže ještě další. Si jich udělám asi rovnou všechny. Tam ještě je, tam jsou dva obvody. A pak tam jsou další dva. A kabely, fuj, zase ty blbý kabely. Tak, tady ty obvody. Tady se mňouká za tou střechou, která zazdí. Furt mňau, mňau, mňau. Co tady furt mňoukáš? A co teď? Já si tady ten masofabrikátor, jak ještě se dělá. Lapotron Crystal. Zní to tajemně, ale tajemný to absolutně není, je to spíš nějaká blbost. Kam to hodím? Tady to všechno mám. To mi nikdo nemůžete říct, že to mám úplně všechno tady. A co teď? A teď nějak takhle? Ty obvody dva na to a potom obvod. A lapis. Hop, díky. Díky za tolik lapisů, to jsem ani nečekal, že mi dáš tolik, díky. Tak, Lapotron Crystal, divně, děsně, divně. A ještě si udělám dva vytuněn obvody. Dva. Ano, dva. Dva lapisy. Dva redstony, dvakrát. Čtyřikrát. A dva glowstony. Dva vytuněn obvody. Plác, plác, a je to mas fabrikátor. A já bych se zatím s vámi chtěl rozloučit a v dalším díle, jak už jsem říkal, se můžete těšit na stavbu atomové elektrárny, která by měla být hodně epická a já se na ní hrozně těším. Takže zatím zdar.